Jirko, takhle se to dělá. Ne, to je z naší zahrádky. A já ti to, Richard, ještě upřesním, jo? To, Paži to určitě vzal v našem sklepě, jo? Co máme společně. Ano. A jsem zvědavý, jestli to někam nahlásil, že si ty dvě flašky bere, jo? Takhle mě buzeruje, jo. Já ho buzeroval 3 roky, když mu bylo 16, 17, 18. A on mi to teď vrací. Ne, já jsem rád, že se o to Jirka stará a skvěle se o to skvěle. Já samozřejmě jsem to přinesl jako úplatek, abyste do mě moc nešli, že jo?